Trenér, jak vypadá stav týmu aktuálně? Teď vlastně bavíme se 2 dny před zápasem na Slovácku, kde jasně půjde o všechno, jako v každém zápase, co nás teďka čeká. Jak je to se zraněními, jak je to se sestavou? Tak začnu aktuálně, pro žlutý karty nebude hrát Hora, to všichni víme. Ostatní hráči jsou k dispozici naštěstí, takže jdeme, dá se říct, skoro komplet. Což je, řekněme, Jakub Hora pochopitelně bude chybět, ale jaká bude taktika, jaký je záměr? Chcete pochopitelně vyhrát, ale jak se připravujete na Slovácko, jak je máte rozebraný a co všechno pro to udělat, co na ně bude platit? A tak Slovácko, moc dobře víme, že je v podobné situaci, jak my. Na jaře se jim moc nedaří, domácí utkání vyhráli někdy naposledy na podzim, takže moc dobře si uvědomíme, co nás tam čeká, že vlastně bude další zápas, to bude o bytí a nebytí, o žití, o další naději na záchranu. Moc dobře si uvědomíme, že když se nám tam povede nějaké bodové získy, ideální 3-bodové, ta zkrátka si hodně pomůžeme v tom boji o záchranu. Na druhou stranu moc dobře víme, že kdyby se to nepovedlo, tak opravdu nám bude zůstávat jen taková teoretická naděje, protože tohoto kolo může hodně napovědět. Teplice hrají s Hradcem, Slovácko, že jo, hrajeme vzájemný zápas, takže my jdeme do dalšího utkání, jak do existenčního utkání s Jabloncem, tak ten nás čeká to samý, že skáka potřebujeme nutně zabodovat a s tím tam jdeme. Máte vyřešenou otázku, třeba golmana, zůstane Křížek jedničkou pro tenhle zápas? Tak já si myslím, že to není žádný tajemství. Zdeněk Křížek podal výborný výkon s Jabloncem, takže momentálně není důvod ke změně, takže tenhle post je na tenhle zápas vyřešený. Takže budeme držet palce na Slovácku. No, děkujem, bude to hodně těžký, protože já se o tom nechci ani moc zmiňovat, ale víte, jak to je, když se bojí o záchranu, musíme počítat s nějakou nevraživostí, zkrátka můžou tam být různý vlivy, počínají prostředím, kolem a co si budeme povídat, nejsme naivní, už jsme to jednou zažili, já jen doufám, že ten zápas proběhne v duchu fair play a že opravdu se bude rozhodovat přímo na tom hřišti a bude to tou férovou cestou. Tak jo, díky. Jo, děkujeme.